nic nedělej. Takhle, takhle, ať ti nevypadne, ať ti nevypadne. Ať ti nevypadne, zlatíčku, pojedeme rychle, ať ti nevypadne. Dej si ručičky takhle a takhle drž telefon, takhle. Takhle ho celou dobu budeš držet, jo? Jo? Zlatíčko, pevně ho drž. Pevně ho drž, pevně. Pevně. Nesmíš ho pustit. To je packa, jak se ti to líbí. Počkej, drž ho rovně, rovně a na kolínkách ho drž, na kolínkách si ho drž. Na kolínkách si ho drž. Ještě taky zatáčet. Nemůžeš, drž pevně telefon. Ty to zatáčím sám ten telefon. Hele. My spadneme na ti, my spadneme. Drž ho pevně, pevně ho drž. Vyskočím. Drž ho pevně. Jaký to bylo? Dobrý. Nedělej to. Ne, pomalu. Už se to s náma převrátí. Nemusíš se bát. Dobře, budu brzdit. Bojí se? Bojí se? Nebojím. Tak já to rozjedu. Ne. Tady už pojedeš pomalu, ti říkám.